Siberian Beast. Přesně tak, tihle hráči dnes stojí proti vyváženému týmu, který má schopné hráče na všech postech. Bude muset hrát velmi soustředěně celý zápas. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování pro Krejčího. Krejčí bere puk do útočného pásma. Pálí! Zachytává střelu. Kip! Krejčí tvrdě napálil puk. Rychle pálí! A puk dostal Židlického. Bere puk směrem ke středu hřiště. Brána jako zděla. Krajíček. Jede po straně. Vystřelil z voleje. Rozhodčí ponechává výhodu. Zajíček. Nehodil puk do útočného pásma. Voráček. Si půjde odpěkat trest za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podražení. Se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dočkáme i další. V první přesilovkové formaci mají skvělou útočnou sílu. Cílí puk na bránu. Je vyloučen za krosček. A tady je Shernqvist, který stále čeká na svou první střelu na branku. A vede puk do útočného pásma. Vcelel puk. A tady je Shernqvist, zachytil puk. Tvrdě střílí z přihrávky. 2-1. Střílí puk na bránu. A střílí gól během přesilovky. New York Rangers dostává na frak. To tedy ano. Mají teď před sebou velkou výzvu. A je to gól. Hezky to svému soupeři vrátil.
se prostě pořádně opře do hokejky a potálí jako děl. Polovina první třetiny a je vyrovnána. Ukázali dobrou morálku, že se jim podařilo vstoupit se tak rychle. Sikora se dostává do postavení po hru. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává Rangers. Sikora přebírá volný kotouč. A tady máme Danny Heatleyho, který se dnes stále nedostal k tomu, aby vypálil branku. Přidávka zachycena. Se odkroutil trest a jeho tým je opět v plné počtu. Horáček má puk. Rozhodčí bude vylučovat. Heatley půjde ven ze hřiště za držení. Rangers si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Bude vyloučen za krosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přerazil. Díváme se na Jaromíra Jágra. Miller podržel puk. Rozhodčí je připraven hodit puk. Rangers opět vyhráli rozhodování. Střílí ze všech sil. Tým New York Rangers se dostal k puku. Miller odvrátil hrozbu. Krajíček. A odvádí puk. Rangers se vrhají do akce a vystavuje soupeře silnému tlaku. Tvrdě střílí z přihrávky. A puk má New York Rangers. To je offside. Bude za chvíli ve hře. Kanec vyhrává hazování, nahazuje puk do pásma. Kanec, Heatley, dokončil svůj trest, jeho tým má teď 4 hráče, protože je to zemí pěti. Rangers vyjde ven z pásma, drží se mantinelu, rozhodčí ponechává výhodu. Je vyloučen za podražení. Kálí na bránu, zblokovaná, dává gol, to byl gol, přesilové hře. Krátce před přestávkou tu máme rychlou akci a jeden z týmů jde do vedení. Jejich soupeř teď bude mít všechno, o čem přemýšlel. Cílí! Miller zabránil gólu. Naši pozornosti zaslouží Martin Ručinský. Tým New York Islanders přesadil v první třetině opravdu ostrou palbu. Miller předvedl zákrok. Colorado se vrhá na stech. 2-1. Rozhodčí bude vypčovat. Zákrok svobody. Bude vyloučen za hru vysokou holí. Jasná vysoká hůl, kterou rozhodčí musel odpískat. Má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Horáček vydá v hazování. Klax 1. Sudí dává signál pro hazování. Rangers opět vydá v hazování.
Obral ho Ryana. Ve středu. A naštěstí se to brankáři podařilo. Jinak by prohrávali na začátku druhé třetiny už o dvě branky. Cílí puk zprava. Neprošlo to, zblokovaná střela. 2-1. Cílí backhandem. Podržel puk moc dlouho. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává New York Rangers. Sikora se zmocňuje puku. Získává New York Rangers. Vystřelil z voleje a dává gól! Krátce po začátku druhé třetiny rázem vedou obě puky. Takhle se hraje hokej. Dobrá týmová spolupráce. Stál na správné místě a dostal přesnou přihrávku. Pokoušeli se co nejrychleji zvýšit svůj náskok a právě se jim to poradilo. A pokud nezačnou zahálet, zbytek druhé třetiny pro ně bude mít hladký průběh. Vystřelil! Miller nepustil gól. 2-1. Je volný. Zákrok svobody. Rangers se vrhají před. Dostávají se do postavení mimo hru. Akce opět začíná. Linka vyhrává v hazování. Rozsíval. Nahodil puk do pásma. Jede po straně. Vondrka. Těžce to schytal. Vondrka. Přes střed. A máme tu offside. Se vhazovat. Tým New York Rangers má kotouč. A je to gól! Uprostřed druhé třetiny je to zvětší svůj výrazný náskok. Za krosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hůl přerazil. Team New York Rangers má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze tří a teď čeká další příležitost. Vypálil dělovku zleva. A rozhodčí ponechává výhodu. Colorado bude vyloučen. Zadržení. Tvrdě střílí z přihrávky. Leška přebírá volný kouč. Rozhodčí bude vyučovat. Puk je mimo obrané pásmo díky dobré práci. Leška. Team New York Rangers sbírá puk. Zabránil gólu. Rebeško dostává trest za nedovolené bránění. Hazování vyhrává Ranger. Rychle střílí. Krejčí. Cílí puk na bránu. Krejčí. Další brána. Miller zavřel svou bránu. A další střela. Nechal si puk pro sebe. S tímhle hráčem to dneska vypadá dobře. Už střelil jeden gol a málem jich bylo víc. Je vidět, že má hodně energie. Myslím, že nám dnes ještě něco předvede. Připravují se na vazování. Rangers opět vyhrává vazování. Střílí.
Střela zastavená před rankou. Puk je pryč ze třetiny, díky defenzivě Píta. Židlický. A máme tu hazování. Hazování vyhrává York Rangers. Jeden na jednoho. Pálí zvoje. Dává gol a může slavit hat-trick. New York Rangers má puk pod kontrolou. Pálí zvoje. Leška. Díváme se na Patrika Rosívala. Tvrdě střílí z přihrávky. Jeden na jednoho. Máme tu konec další třetiny. Skóre ukazuje 5-1 a před námi je přestávka. Jsme připraveni na vazování. New York Islanders je v poslední třetině obětí mnoha úderů od protihráčů. Rychlá střela. Obrana blokuje střelu před rankou. Zakázané uvolnění. Když si nedáváte pozor, snad do vás někdo pošle k ledu. Rangers opět vyhráli vazování. Střílí puk zprava. New York Rangers si drží puk, rozhodčí ponechává výhodu. Eliáš. Pání zvoje a střela je zastavená. Tuhle střelu také chytil. Zajčák. Půjde ven ze hřiště za ledovlené bránění.
York Rangers má započítány dva přesilovkové góly ze 6 možností, teď se nabízí 7. Takže se vyštěl v Celá po právu dostává naši pozornost Marek Židlický. Puk je ve středním pásmu. Puk je mimo pásmo díky vyhození Leška. Ve středu. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Dodržel puk moc dlouho. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrává Rangers. Zalil pořádnou ránu z bodu pro vhazování. Puku se zmocňuje New York Rangers. Sikora zavinil offside. Rozhodčí je připraven hodit puk. Tým New York Rangers se dostává ke kotouči. Avalanche má puk. Zalil puk. Tým New York Rangers získává puk. A tady máme Petra Sikoru, který si dnes zasloužil hat-trick, povedl se mu třikrát skórovat. Tým New York Rangers tuhle přesilovku přes veškerou snahu nakonec nevyužívá. Rozhodčí bude vyloučovat. Bude vyloučen. Zadržení. Tým New York Rangers teď dostane další příležitost proměnit svou přesilovku v gol. Pusťme se do toho. Cílí puk na bránu. Tým Colorado se dostal k puku. Leška. Trefil tyčku. Tým Rangers dokazuje, že ví, co je potřeba udělat, aby se dostal půl do brány. Je to rychlý a talentovaný tým, který si umí skórovat. Není radno si s ním zahrát. Pálí tvrdou střelu. Puk je mimo obrané pásmo díky dobré práci Chyta. Jágr. Přijá to z ostrého úhlu. A Rangers se vrhají před ze svého pásma. Dva na jednoho. Posílá dělovku. Zákrok svobody. Krajíček. Hrebeš. Nahazuje puk do pásma. Má kotouč. Tým New York Rangers je v téhle přesilovce bez úspěchu, ačkoliv předvedl velmi slušný tlak na branku. Krejčí. Pálí zvoje. Boráček se zmocnil puku. Zachytává celu. Ryan. A vede puk ke středu hřiště. Pálí na bránu. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Bona neměl žádnou šanci, byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat puk do sítě. Vydává signál pro hazování. Hazování vyhrává Avalanche. Rebeško si bere kotouč, nahazuje puk do pásma. Tým Colorado má kotouč. Skvělá rána. Drží se mantinelu. Backendová střela. Tým New York Rangers sbírá puk. Výborný obranný zákrok. Střílí puk od mantinelu. Avalanche startuje svou akci. Mítlik nahodil puk. New York Rangers vytváří obrovský tlak. Dva na jednoho. Střílí z místa před brankou. Bude za chvíli ve hře. Kotouč získává Colorado.
posílá puk dál. Ryan, další pokus. Callahan. Celel puk. Puku se zmocňuje New York Rangers. Rozhodčí ponechává výhodu, je vyloučen. Za podpoření tým Colorado má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze tří a teď čeká další příležitost. Hlasování skončilo úspěchem pro poráčka. Do touči se dostal Zajčaka. Sikora vyhazuje puk ze třetiny. Tým Colorado je u puku. Skvělý zápas. Loučí se s vámi Petr Vichnar a Robert Záruba. Naschledanou příště.